Tak, já vás zdravím po novém roce. Jsem právě ve 40. týdnu těhotenství. Před pár měsíci jsem se opravdu nemyslela, že v tomto týdnu budu ještě psát článek s miminkem v bříšku. Ale teda stále se naší princezně na ten svět nechce. A takže ještě máme miminko stále k bříšku. Po novém roce mě teda v den termínu porodu čekala kontrola. Paní doktorka teda nebyla moc nadšená, že mě tam viděla. A miminko teda podle monitoru a taky podle ultrazvuku bylo v pořádku všechno. Už teda není zřejmé, že by nějak drasticky přibírala. Což je takový moje štěstí a mohla jsem si oddechnout, protože mě nečeká nějaké 4kilové miminko tlačit. Ale pořád to nenasvědčovalo nějakému porodu. Tudíž jsme s paní doktorkou konzultovali veškerá pro a proti. A na její teda doporučení jsem souhlasila s tím, že v nejbližší době a začneme ten porod vyvolávat. A samozřejmě si přeju, aby ještě ten porod se nějak rozeběhl sám. A já tam nemusela nastoupit, ale zatím teda stále jenom čekám a nic se neděje. Žádné náznaky na blížící se porod nemám. Takže mám samozřejmě strach z toho. Nevím, co mě na tom vyvolání přesně čeká. Měli bychom tedy začít nějakým vyvoláním a zavedením balonku. Když to nepomůže, tak se přistupuje k tabletkám. Pokud ani to nějak nezabere, tak asi nejspíše bude následovat císařský řez. Takže uvidíme, co nám ty dny v nemocnici přinesou. Tak jediné, co teda 100% vím, že při psaní příštího článku už bych teda měla mít miminko v náruči. Už se na ní moc těšíme všichni. Už je to strašně dlouhý, už se i já necítím po fyzické stránce teda v pohodě a ani po té psychické, protože vzhledem k tomu, že celé to těhotenství je rizikový, poté hrozil předčasný porod, kdy se to snažilo utlumit lékama, pak píchání kortikoidama, kdyby náhodou. A teď vlastně už jsem ve 40. týdnu a stále se nic neděje, tak je to opravdu takový vyčerpávající. A nejenom pro mě, ale samozřejmě i pro ty mé nejbližší. Takže se opravdu těším, až to bude všechno za mnou a ta naše princezna teda bude na světě. A bude nás čekat už snad jen to nejhezčí. Takže se na to už opravdu těším a nemůžu už se sama dočkat. Takže já se dnes pro dnešek tady s vámi rozloučím. Doufám, že příští článek a video bude mnohem veselější. A budeme vítat na světě naši malou princeznu a samozřejmě se s váma podělím, teda pokud neporodím sama, tak se s váma podělím o to, jak vypadá to vyvolávání porodu. Takže mějte se všichni hezky, zase příště.